Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska si společně povíme něco o IVAčku a o Enforce Techu, na kterém jsme vlastně byli v minulém týdnu. Je to tedy týden od 27. do 4. Končilo to vlastně, nebo končí to dneska v sobotu, vy to video uvidíte o trošku díl. Nicméně Enforce Tech byl vlastně 28 únor a 1 březen a IVA potom pokračovalo vlastně čtvrtek, pátek, sobota a možná i se to překlápí do neděle, to se teďka přesně nepamatuju. Nicméně já už tam nejsem, já už jsem tady na tomhle krásném místě a mám tu výhodu vám o tom tady moc vyprávět. Prakticky o co se jedná? Enforce Tech je akce, je to výstava, která slouží především pro ozbrojené složky a pro armádu zkrátka a nákupčí armádní a zbrojíře a tak dál, kteří přijdou vlastně na tuhle akci, která je teda čistě zaměřená na to, aby mohla nabídnout to, co vlastně ty výrobci nějakým způsobem produkují. Tam opravdu není jednoduchý se dostat, protože musíte mít prověření, že jste od společnosti, která může něco přinést novýho do tohohle z toho sortimentu. My jsme měli to štěstí, že prakticky náš kamarád a zároveň i náš dodavatel výrobků Real Target tam vystavoval svoje novinky. Byly tam jeho terče, který samozřejmě asi všichni už tady známe, ale byly tam i jeho taktické vesty, které momentálně jsou, řekl bych, ve vývoji. Oni jsou teda respektive hotoví, ale teď se řeší s nimi ještě nějaké další věci, ale je to velice zajímavý koncept, o kterém se tady určitě někdy povíme víc. Dneska tedy o tom, co jsme tam viděli. Prakticky ten Enforce Tech byl hodně zajímavý především z pohledu techniky, kdy tam byly různý obrněný vozidla, byly tam různý neprůstřelné záležitosti typu předělávky vlastně na neprůstřelný auta, byl tam například Superb, byl tam Passat, a byly tam samozřejmě i nějaký offroady a byly tam i velký obrněnci, který slouží pro zásahové jednotky a tak dál. Bylo tam spousta dronů a spousta řešení na bázi terma, což nám vlastně ukazuje i teďka situace na Ukrajině, že je to hodně neprobádaný trh a je to velká budoucnost v tomhle odvětví, tedy v odvětví toho vojenství, ty drony a vlastně ty autonomní technologie a i samozřejmě ty termovize a noční vidění. Tak tam byl samozřejmě i spousta dalších věcí, vystavovala tam Carinthia, byla tam česká zbrojovka se svým nově získaným, koupeným Coltem a bylo tam spousta dalších věcí, které vlastně se překlopily potom do toho IVAčka. To IVAčko je pochopitelně větší, i proto je na nějaký 4 dny a nejenom na 2 jako ten Enforce Tech. Nicméně vlastně zatímco Enforce Tech je zaměřený především pro ozbrojené složky a především pro tyhle řešení, tak IVA máme zaměřený pro jak vlastně pro žurnalisty, aby mohli nějakým způsobem udělat reportáž, tak jako děláme dneska my tady, tak samozřejmě i pro prodejce, jako jsme my, jako je to Farmy Shop a ostatní, kteří tam můžou přijít a můžou se tam začít smlouvat, zamlouvat, namlouvat nový a nový dodavatele s jejich novými výrobky. Co jsme tam viděli? Já tady mám v ruce poznámky, protože samozřejmě ono toho bylo spousta a já bych nerad nějakým způsobem tady na něco zapomněl, takže bylo to vlastně tak, že my jsme ve středu odjížděli na Enforce Tech, tam jsme byli jeden den, to jsme celý prošli, druhý den IVA a večer domů. Kluci tam jsou samozřejmě celou dobu, ale my ještě jakoby s jedním kolegou, který je tam především na zbraně, tak jsme to museli takhle zkrátit, protože jsme oba dva měli ještě i jiné aktivity. Nicméně to IVAčko se potom tady překlápí do těch dalších 4 dnů a vlastně všechno je to v jednom, je to tedy Norimberg Messe. Je to tady takové to výstaviště, kde vlastně jsou tyhle expa, tyhle veletrhy. Ten veletrh toho Enforce Techu, tak ten byl na 3 pavilony. Veletrh IVAčka byl tuším nějakých 8 pavilonů, takže tam to bylo samozřejmě větší. Kdyby někoho zajímalo, jak je to v porovnání se SHOT Show, tak to se nedá srovnávat. Samozřejmě to SHOT Show je mnohem násobně větší, protože IVA je super, je to super zážitek a člověk, který se nemůže dostat na SHOT Show, tak na to IVAčko je to relativně jednodušší. Tam vám opravdu stačí nějaký volný lístky třeba od nějaké společnosti a tak dál a je to kousek, takže tam můžete dojet do toho Norimberka, já jsem tam za severu jel 4,5 hodiny, což je prostě super a zároveň je tam spousta věcí k vidění. Abych to shrnul nějakým způsobem, co se týče těch lidí, co tam vystavovali, tak bylo tam například RH Hosters, který představilo svoje nový pouzdro Froggy. Je to vlastně vnější pouzdro pro skrytý nošení, který eliminuje určité problémy, které vznikaly při vnějším nošení s klasickým jakoby outside waistband pouzdrem. Máme tam prvek, který nám přitlačuje tu zbraň k tělu, zároveň tam máme prohyby, takový
prolisy, který vlastně spevňují celý to pouzdro. Je to všechno udělané z pevnějšího Kydexu, je to 2,5, zároveň je to z jednoho kusu, takže se ušetří i nějaký to místo. Co se mi líbí, tak samozřejmě můžeme si nastavovat sklon, ať už pozitivní nebo negativní, můžeme si samozřejmě nastavovat tuhost a můžeme si pochopitelně i vybrat mezi situací pro svítilnu anebo pro zbraň bez svítilny. A tyhle dvě pouzdra, tyhle dvě varianty jsou téměř stejně velký, což je paráda. Kromě toho tam byl i Getload se svýma věcma a další spousta českých výrobců. Ale co já bych tady především rád zmínil, tak jsou věci od společnosti Carinthia a od společnosti Clawgear. Jedná se především o věci v různých kamuflážích, ať už je to Multicam Black nebo standardní Multicam nebo Multicam Alpina nebo ten Arctic, zkrátka ten bílej. Je tady spousta nových řešení, spousta nových věcí, ať už do zimy, ať už do léta, a jsem rád, že Clawgear, který často, nebo respektive teď měl takovou pauzu, kde vlastně toho moc nevydával, tak se do toho zase opřel a má tam nějaký další novinky. Líbily se mi i věci od Tasmanian Tigeru, byl tam Helicontext, který představil novou řadu produktů a má tam i nový kamo, je to takový dost podobný rodéskému kamu, takovým těm tahům toho štětce, vůbec to nevypadá špatně. Zároveň tam pochopitelně byl i Glock, který ukázal svoji 47, abych nekecal, je to 47, a který ukazoval svoji novou spoušť. Ohledně té spouště, ohledně těch nových pistolí a toho, co vlastně Glock může nabídnout, se ještě pobavíme s klukama z MPIčka, s kterými jsme domluvený na nějakém rozhovoru, kde si vlastně budeme říkat a vysvětlovat si věci, které se staly na SHOT Show, které se staly na tom IVA, takže kluci z MPI byli moc nápomocní v tom, že si s nima pokecáme o tom, takže to uslyšíte potom z první ruky, což si myslím, že je super. Ale, a co je za mě velmi dobrý, tak tam bylo zkrátka všechno pohromadě pěkně od toho Glocku vidět, což se často nemusí stávat a já jsem rád, že tady byla ta možnost. Dále můžeme pokračovat například na Colt. Colt tam byl se svýma novinkama, respektive česká zbrojovka s Coltem a se vším, co vlastně můžeme očekávat. My už ty Colty máme taky objednaný, myslím, že by měly dorazit někde do měsíce, tak bychom se na ně mohli klidně podívat. Budou tam dvě ARK, bude tam klasická 1911 a samozřejmě i nějaký ten Python a nějaká ta King Cobra, jelikož Colt toho vyrábí spousta, ale co se mi líbí, tak tam byl samozřejmě Ruger. Nějaký novinky tam jsou, ale co je super, tak společnost Ruger koupila společnost Marlin, což za mě je velký krok kupředu, protože Ruger je samozřejmě super společnost, která má spoustu peněz a může zafinancovat rozvoj. Dochází tady k takový díře, kdy vlastně teďka Marlin se tedy přesouvá kompletně do společnosti nebo do výroby Rugeru, takže těch zbraní teď nebude tolik, ale věřím, že ty výpadky, které tady byly v minulosti, kdy Marlin nestíhal, se tím eliminují anebo hodně sníží. Což je samozřejmě super zpráva, protože jejich 1894, 95 SBL, prostě, což je naprosto ikonická zbraň, s kterou běhal Chris Pratt v jurském světě. To zkrátka člověka potěší se na to koukat. A když jsem viděl tu jejich výrobu, což je samozřejmě úplně něco jiného, nebo takhle, ty zbraně vypadají stejně, mají tam trošičku třeba pozměněný nějaký prvky, kde Ruger to chtěl vymyslet líp, uvidíme, jak se mu to povede, tak tyhle ty věci vypadají velice dobře. To obrábění je tam parádní, nikde není vidět nic, co by vás mělo vystrašit, žádný tahy nástrojů, takže všechno jelo pěkně, pomalu všechno jelo pěkně v pohodě, jsem z toho opravdu nadšený a jsem rád, že to tady takhle dopadlo. Co se mi líbí, tak je Arex. Arex vlastně příští týden nám bude vycházet taková recenze, kdy jsme vystříleli z Arexu asi 500 nebo 600 ran, takže, nebo 400 nebo 500 ran, abych nekecal, takže tam se podíváme na tu Deltu druhé generace v tom X-ku s prodlouženou hlavní, tak, aby se tam dala teda tlumič. Tak Arex představil svoje řešení sportovní pistole, kde nahrazuje spoušť, krom teda dalšího, nahrazuje spoušť, protože ta spoušť toho Arexu zkrátka je jeho velký slabý místo, což si myslím, že pochopitelně se s tím musí něco dělat a on tady vlastně nahrazuje pěknou hliníkovou nebo respektive nějakou duralovou spouští, která šlape naprosto perfektně. Byl jsem z toho nadšený, měl jsem to v ruce, cvakal jsem se s tím a opravdu je to velice dobrý. Kromě toho tam samozřejmě byla spousta dalších novinek, které my budeme přidávat. Máme nějaký nový dodavatel na oblečení, nějaký nový nože budou, z čeho jsem opravdu nadšený a máme tam samozřejmě nějaký doplňky a podobné věci. Dokonce jednu společnost italskou, která vyrábí pušky pro sharpshooting, který pro nějaký long range precision, takže
nějaký dálkovou střelbu, což je taky super, a tam s nimi uvidíme, jak to dopadne, to ještě nechci úplně předbíhat. Každopádně jsme si přivezli parádní štos vizitek a parádní kontakty a nápady, co můžeme podniknout dál, a věřím, že to co nejdřív všechno nějakým způsobem zprocesujeme a dáme to do pohybu, aby se zkrátka ty věci začaly co nejdřív objevovat u nás na stránkách. Jinak pokud bych měl shrnout IVAčko, pokud bych měl shrnout ten Enforce Tech je opravdu malá záležitost, to proběhnete za den a můžete si to projít ještě jednou pěkně pomalu a je super vědět ty technologie, vyzkoušet si to termo, podívat se, jsou tam raketové systémy, protiraketové systémy a podobné věci, což je samozřejmě super. Není to IDEF samozřejmě, ale je to určitá alternativa, která člověka potěší se tam podívat na to. A co se týče IVAčka, je to klasika. Teď nám do toho samozřejmě posledních pár let hodil covid vidle, takže to stálo za prd, ale teď už se to začíná vracet tam, kde to bylo, a věřím, že bohužel, asi se to tak dá říct, kvůli té Ukrajině, co se tam děje, tak spousta nových výrobců a spousta nových věcí se tam začíná na tom IVAčku objevovat, protože ta situace přiměla lidi k různému přemýšlení nad tím, jakým způsobem musíme být schopní se sami bránit, a věřím, že i to je ten důvod, proč se tam začíná být víc výrobců i zahraničních. Není to vlastně už jenom o těch evropských, což IVAčko bylo, samozřejmě byly tam takový ty velký jména, jako je Barrett, jako je Browning, jako jsou podobné věci, ty tam vždycky byly, vždycky budou, ale začínají se tam postupně objevovat i menší firmy, ať už třeba z té Ameriky, nebo i z Číny, a ty nám vlastně jakoby ukazují, že mají o ten evropský trh zájem a že mají co nabídnout, což si myslím, že je super. Uvidíme samozřejmě především, jak to bude ten příští rok, protože tenhle rok byl takový hodně pokrokový od toho minulého. Ten minulý rok to zkrátka nebylo ono, bylo toho tam málo. Jediný co, tak tam byl obrovský Umarex prostě a jinak to stálo za prd. Ale tenhle rok už byl super a věřím, že ten příští rok bude ještě lepší. No, přátelé, já jsem vám tady během toho pouštěl nějaký záběry, kde jste se mohli podívat, co vlastně tam všechno bylo. Ještě to tady doplním potom nějakým krátkým videem, nějakou krátkou takovým tím hudebním sestřihem, který děláme, takže to se taky můžete určitě těšit. A já si myslím, že už to je všechno a můžeme to dneska zakončit. Já vám děkuju moc za vaši pozornost. Kdyby vás zajímaly nějaký informace o IVAčku, klidně nám napište, můžete se těšit na spoustu novinek od stávajících dodavatelů a samozřejmě i od těch nových, který máme nově nasmlouvaný. Díky moc, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.